Čau lidi, vítejte u mého videa a dneska budeme natáčet video i pisy. Takže začneme, nevím jestli vidíte mojí foto, ale začneme next. Ups, tam nechci spadnout. Musím držet svoji gravitaci. Já zkazí zauky. Dobrý den. Jmenuji se pan Takže jdeme dál. Oh my god. Oh. Oh my god. Co je to za mnou? To je můj postel. Tak, super. Oh my god. A teď jsem se jako A co? Takže dál půjdeme. Ne. Au, já mám revence v noze. Pojď. Tak pojď, vrátí tomu. Čau. Co mi tak koukáš? No a co? Mám trošku vedle hlavu. Kytička, wow. Co se jako děje? Někdo mi vrazil, pardon. Já si trošku červená.
Takže. Také to, takže. Teď si to trošku laknu. 1909. 10, 11, 12, 13, 14, ne, teď to bude 2000. 2001, 2001, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012. To je můj postýlka. Moje nohy, počkat. Dobrý. You make me dance. Dobrý. Počkejte, já si jenom pořádně sednu. A trošku to natočím na mě zase. Prdešic. Takže. Takhle se to dáme. Co to zase je? Dobrý. Musí být trošku narovnaná. OMG. Neopakuj se. Tuc. Aha, už jsem si to dal. Ty budu čert. Podliky. Dokonce jsem červený. Oh, moje nohy. Takže next. Oh my god. Takže počkat. Plus, ne, počkat. Minus. Dobrý. Já mám trošku tmavší. Takhle. Next. Rozbila jsem zrcadlo, pardon, pane Misue. Já jsem voda. Jsem vodník. Odemčí si mě tady tímhle čudlíčkem, tady tímhle. Klikneš. Počkej, já tady tohle nemám povolený, aha. Tak lidi, počkejte, já to stopnu jenom. A jestli to nepůjde, tak zatím ahoj. A jestli půjde, tak se ještě přihlásím. Tak zatím čau. Takže lidi, povedlo se mi ještě udělat jakože tady tohle. A takže je to dobrý. Takže pojedeme dál. Takže tady jsem skončila, já jsem se přihlásila na Facebook, takže mi to jde, ale počkejte, já, když jsem skloněna, tak mě nevidíte. Takže, tak, next, natáčíme první video. To škoda bylo. Super.
to je? Jaká šílená obrazovka. Oh, já budu i v televizi, myslím, že. Moje oči. Jsem panduha. Růžová, oranžová, žlutá, zelená. Jsem špavá. Modrá. Jsem železa. Jsem gold. Jsem koberec. To je něco takového. Ne. To je ta nejstrašnější věc, která by mohla být. Tady tohle přeskočíme, protože tady tohle je, že třeba dát, jakože to můžete vyfotit. A takže stlačíte, to 3 vteřiny počká, on to jakože vyfotí jednu fotku, tady tuhle fotku jednu vyfotí, pak to vyfotí tuhle, pak to vyfotí tuhle a na každé fotce si můžete si chtít nějak jiný. Jo, takže tohle 3D, můžete si dát 3D brýle a uvidíte, jak budu vypadat. Někdy to zkusíme natočit 3D. Výboj. Svítí mi z boka. To jsem v televizi, lidi. Jsem se trošku lagla. Jsem taky nesla. Jsem Bůh, děkuji, já jsem koberec, nebo já jsem v ohni. Ještě lepší. Někdo mi přejal, já pš. Disco nábytek. Ding, ding. Hošík. Je tohle dobrý lidi, ale já se nesmím hejbat. Jak kolem mě chode kouř, tady vidíte, co se kolem mě všechno hejbe, jo? Takže když hejbu pusou, otevřu husu, jo? Tuhle jsem se celou, vidíte? Takže musím vytávat. Au! Tohle. Počkej. Kouří se mi z očí, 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 kouří se mi z očí. Kouří se mi z očí. Next. Musíme to vybarvit všechno. Počkejte, to vybarvím, já to jenom vybarvím, jo? Nevím, jestli mě vidíte, tady jsem, jo? Čau! Nejde to moc velká tma, ale někdy... Světla. No, já se fotím. To je strašný. Next. Sépě! Blé. Tohle je to zase od začátku, ne? Takže, lidi, mějte se dobře a tak dále a zatím banzai!